Čus lidi, tady vás zdraví Alpin a tentokrát je to 4. díl ze hry Assassin's Creed Pirates nebo Pirates. Říkáme tomu Pirates, ale je to Assassin's Creed Pirates, ale normálně prostě Pirates. Když napíšete Pirates, tak vám to vyhledá na obchodu Play. Takže to můžeme klidně říkat Pirates nebo Assassin's Creed Pirates. Je mi to úplně jedno a už teda tady někam jedem, prostě nejedu někam cíleně, jedu prostě random, aby jsme prostě našli nějakou loď, kterou pak budeme následně moc potopit. Takže skáčeme po vlnách. Co to tamhle máme? Nějakou lodičku. Co to tady vidím? Nějaká nepřátelská lodička. Tak jdeme sundat. Tak. Ne. Já jsem otřes. Dozadu. To bylo těsně. Tak a teď jdeme skropit my našima dělkama. No, zamečte se trošku. Teď skrouhnem hezky. A jen tak to tam si někam nasolím. Tak. Bum. A musíme ji sundat hezky. Musíme ji sundat. Taky kousíček jí chybí. Ježiš, to už by dohořela i snad, ne? Myslím, že to už by i dohořela. Tak, ale teď dohoří teda asi určitě. Protože hello. A jde k zemi. Takže první loď v tomto díle, kterou jsme potopili. Nejsou tady ještě nějaký ty blbosti? Ne, nejsou. Tak, takhle se můžeme koukat, takhle můžeme jezdit. No, ale ne na velký plachty. Tak jedem. Hop. Teď to úplně skáče ta loď. Jedem a jenom hop. Trezor. Chci ten trezor. Otočte loď. Spuste kotvy, jdeme si pro trezor. Nebo je to trezor, nebo je to prostě nějaká blbost. A tu tím směrem byl, ne? Whale zone. Jdem do whalky. Tak. Whaleka, nebo verliba. Tak, teď si jdeme potopit whalku, nebo verlibu. Musíme ji najít. Tady seš. Tady ty svině. A máme ji. Hop, zásah. Whale, kde seš ty whaleko? Hop. Já teď vůbec ani skoro nedýchám, protože ji chci prostě dát, protože za to je docela many. Za tu whalku jsou docela velký many. Teď ji musíme akorát sundat a jestli ji sundáme, tak to bude dobrý. Tak další. Rána do velryby. A kde vyskočíš? Tady vyskočíš. Boom, sweep, boom, sweep a asi je po whalece. A boom. Whale couch. Naštěstí jsme ji teda chytli, nebo naštěstí ono se to někdy nepodaří. A kolik je z ní many? Jo, 20 ryb. A už jsme chytili 2 whalky z 5. Což je si myslím docela dobrý. Protože ty velryby jsou docela málo. Tak jedeme. Ale ta loď je docela už velká kotuta, se mi zdá. No.
No je to jako pěkná loď už. Takže jdeme sem takhle. Tamhle je loď. Jedem po tu té lodi. Malě na férovku jedem po té lodi. Prostě se po ní rozjedem a jedem po ní. Prostě nezájem. Prostě umře. Tak, začneme se my. Ať se nezačnou oni. Že jsme piráti. Tak, nabíjte už ty děla. Sakra, vy nemáte nabitý děla, jo? To je tak nelogický, my jdeme po nějaký lodi, ale nemáme nabitý děla. Ach jo, je to strašně nelogický. No tak, zamíříme si na ní hezky. Pojde kousek dopředu, tak to teď schytá. Tak, teď schytala dopředu a schytá ještě jednu. Tak, ukaž se. Ty mrcho. Tak, teď ten zoomovací se nám furt nabíjí. Takže ještě z něj nemůžeme střílet, protože se nabíjí celkem dlouho, jako tu ten zoomovací. Boom. Zoomovacím dostane KO. Tak. Nebo zoomovacím, no prostě mířícím a dobrým mířícím. Ať jsou to many. Ne. Je to dřevo. Hej. Lidi, poraďte mi třeba tavern. Co je to tavern? Já se v té hře moc nevyznám. A tady. K čemu to je třeba? Poradíte mi? Prostě poraďte mi, k čemu jsou třeba tady ty šermíři. Nebo ten pistolník. K čemu to je? Děkuju. To byste byli hodní, kdybyste mi poradili, protože já totálně nevím, k čemu to je. Ty bojovníci. Stejně tady jako moc s někým nebojuješ. Nebo nebojuje prostě. A třeba k čemu je mi to dřevo. To dřevo já nevím, k čemu mi je. Nevíte, jako prostě, nebo ty ryby, jako k čemu mi jsou ty ryby? No jako já nevím, jako tady se dá co koupit. Bone hook. A k čemu máme bone hook? Jako na lovení ryb, jo? Jo, tak to je na lovení ryb. Aha, to je na lovení ryb. Pak třeba tuto. To je co? To jsem já. No, jo, to je dobrý. Tady truhly. Aha, tak to nic. Ale ty ryby, takže já můžu normálně lovit ryby, pokud si tady za 1000 koupím hák. To bych mohl, ne? No, bych asi koupil tu ten. Jenom za 1000. Selected. Máme tu ten háček teda na ryby. A jak co teď bude? Hook. Unlock. Unknown fish. No to je jedno. Musíme ji chytit tím pádem. Tak. A jdeme teda to nějak vyzkoušet, nebo jak se chytají ty ryby. Já to vůbec nevím. Protože jsem jako o ty ryby úplně nekoukal, protože jsem se o ty ryby úplně nezajímal. Takže já moc nevím, jak se ty ryby to... Můžeme zkusit jít do první mapy. Já to nemůžu jít. Devil's Rock, no tak tam nejdem, prej. Protože tam nemůžem. To je pěkně na prd. Nechápu teda, proč tam nemůžem, ale to je jedno. Prostě tam nemůžem. Tak tam nemůžem, no. Co se dá dělat. Tak. Už natáčíme 9 minut, takže já si myslím, že zkusíme najít nějakou rybu a že už to asi pomalu ukončíme.
Takže nějakou rybku. Nebo jak se to loví. Že jsem to nekoupil zbytečně. Hej, že jsem to nekoupil zbytečně. Ale možná i jo. Ne, ach jo. Jsem to koupil zbytečně. Čekat. Loď. Loď, já jsem tam viděl loď. Pro kterou si jdem. Už to je trošku větší loďka. No, zkusíme to napálit. Tak. No, napálit, prostě přijet k ní. Takže jedeme hezky k ní. Ale to je friend. Jo, to je friendly. Nebo friendly. Nezabij mě. To teda nechápu proč, tu těch už jsem sejmul hodně. Můžu to napálit. Čekaj, napálíme do ní. Hajzle. Tak, a mám tě. Už jsem to do ní napálil, takže jsem ji možná oslabil. Tak asi ne, tak jsem oslabil jenom sám sebe. To je sudovrhač. Nechci sudovrhače, jsou blbý. No sejmeme jí hezky. Tak o tom žádná. A je po ní. A už se potopila. Tak se tady kouknem. Nic. Nic. Dobrý. Tak můžeme jet. Tak. Žádná loď na obzoru. Jsme jednu sundali, tak by tady mohla být další hezky na sundání. No není. Takže jedem. No. Hop. Můžu kliknout na to, že tady. Ne. Berte, musíme brát ty sudy. Já vážně potřebuju ty many z toho. Jako je to trošku zbytečný, ale já vážně potřebuju ty many. Protože jako ty many potřebujeme na tam tu lepší loď. Jak jsem už říkal, musíme prostě našetřit na něco nejrychlejší. 79 dalších peněz. Tady je další trezůrek. Teď tady chvilku budeme hantit trezůrky. Ne? A nebo ještě dojedeme k pobřeží. No, já nevím, jestli to stane v tom díle. Tak otočíme se a jdeme k pobřeží. K pobřeží, jaký pobřeží je blíž? Asi tuto. Tak, jedeme. Tak. A jedeme. Tak. A jdeme teda třeba k tomu pobřeží. A až k němu dojedeme, tak tam budou asi trezůrky, nebo většinou tam jsou trezůrky, nebo trezory, nebo já nevím, jak to mám říkat. Těch nějaký. To, co tu ty bedny. Těch je tam vždycky strašně moc, což je dobrý. Whale. Velryba. Další trezůrek, další trezor. Tady jich je docela dost. Mi přijde, protože je to asi u břehu a tady se ty lodě rozsekávají, takže proto tu asi jsou. A my natáčíme už 13 minut, což si myslím, že je takový pravý čas na ukončení tohoto dílu. Já jsem Alpin a zatím čus. Bum.